Hrabinka kostková z kostky? Já bych řekla, že se v ní cítím svobodněji a svobodněji, protože samozřejmě už to točíme teda díl a díl. Tady paní Hrabinka se o to postará. My jsme se soustředili asi spíš na tu americkou jako tu naivitu nebo takový to, že prostě všechno je super. Ořechovko! Dobrý nápad. Dám si panáčka s váma. Celou lahev. Takhle brzo. A co je vám potom?